Ahoj, dobrý den, vítejte u nového dílu pořadu Otestováno EDčkem. Dneska tady mám tyhle ty chytré produkty značky Tesla. Je to třeba tahle chytrá žárovka. Pořád říkám žárovka, je to zásuvka. Je to tohleto chytré tlačítko, kterým jsem právě zapal světla ve studiu. Siréna, senzor, který můžeme umístit na okno nebo na dveře. Máme tady ten chytrý teploměr. Máme tady senzor pohybu, pier senzor, a nebo třeba tenhle ten detektor kouře. Mimo jiné tady někde máme i detektor vody, úniku vody, a máme tady i chytrý LED pásek a chytrou lampu nebo chytrou žárovku, kterou můžete vidět tady napravo za mnou. Všechny tyhle ty věci můžou fungovat díky tomuto hubu. Je to v podstatě taková malá krabička, kterou připojíme k síti, prostě do zásuvky, a připojíme ji na internet skrze Wi-Fi. Ta krabička potom umí vytvořit takzvanou Zigbee síť a k té Zigbee síti se připojí tyhle ty jednotlivé produkty. No a tyhle ty všechny chytré zařízení já potom můžu díky tomu hubu ovládat odkudkoliv skrze mobilní aplikaci a nebo skrze některé speciální produkty, jako třeba tohleto tlačítko, kde si prostě nastavím, že když to tlačítko zmáčknu, tak se něco stane, třeba se zapne to světlo. A nebo potom skrze hlasové ovládání, skrze Google, anebo Alexu. Pojďme si to vyzkoušet. OK, turn off the lights. OK, turn on the lights. Jak vidíte, funguje to velmi jednoduše. A samozřejmě můžu si nastavit různá schémata, zapínat, vypínat různé produkty a nebo třeba i měnit jejich vlastnosti. Technologie Zigbee je v podstatě něco podobného jako Wi-Fi nebo Bluetooth, ale Zigbee má tu výhodu, že dokáže komunikovat na přijatelnou vzdálenost, ale má velmi nízké nároky na energii. A proto tyhle ty zařízení, které tu mám, mohou být vlastně všechny poměrně malé a vydrží dlouho na baterku. Zároveň ta Zigbee má tu výhodu, že ty zařízení dokážou mezi sebou komunikovat a když ty zařízení umístím třeba v bytě, tak oni tou svou pozicí si navzájem přidávají ten dosah. To znamená, že není to klasická situace, jako když máte Wi-Fi router a čím jste dál od toho routeru, tím ten signál je horší, ale tyhle ty zařízení vlastně dokážou fungovat jako takové zesilovače, což je pro tu chytrou domácnost velmi užitečná funkce. Tak, dost bylo obecných řečí, pojďme si ukázat, jak vlastně funguje to připojení těch produktů do té sítě. Já tady mám dveřní senzor, který ještě nemám připojen do té své platformy. A zvolím, je tady automatické vyhledávání, ale můžu tomu trošku pomoct a zvolit senzory. A Tesla Smart Sensor Door, to by měl být on. Tak, připojím se k němu skrze Tesla Smart Zigbee Hub. A musím vlastně zapnout párování toho zařízení. U všech těch produktů to funguje velice podobně. Vždycky tady je nějaké tlačítko, to zmáčknu na 5 nebo 10 vteřin a měla by mi začít blikat párovací kontrolka. Je to tak. Aplikaci potvrdím, že kontrolka bliká a aplikace začne vyhledávat zařízení v okolí. Tak, jak vidíte, je to velmi rychlé. Hub mi našel motion sensor a já si ho tady přidám. A vlastně, jak můžete vidět, hnedka tady na obrazovce vidím, že motion sensor zaznamenal nějakou aktivitu a můžu dostat notifikaci, anebo můžu nastavit nějakou automatizaci, například to, že by se mi rozhla nějaká žárovka nebo zapla siréna. Tohle je takový, řekněme, zabezpečovací produkt. Další produkt, který je, řekněme, zabezpečovací, je tenhle ten senzor.
Ten můžeme umístit na dveře nebo třeba na okno. Podíváme se, kde ho máme. Tesla Window Door Sensor. Tak. Funguje to na principu magnetu. Jo, jak vidíte, díky tomu, že to funguje přes tu technologii Zigbee, tak ta odezva je opravdu rychlá. Já mám třeba doma nějaké produkty, které také fungují ve smart domácnosti, ale připojí se přes Wi-Fi a tam mně přijde, že ta odezva je prostě pomalejší. Takže máme tenhle ten dveřní okenní senzor. Dovedu si představit, že máte třeba nějakého staršího příbuzného, nějakou babičku, která má 90 let a vy chcete vědět, že je v pořádku, že prostě se jí nic nestalo během dne, tak tenhle ten senzor můžete umístit třeba na lednici a potom v té aplikaci, když samozřejmě člověk většinou otevírá lednici několikrát denně, vidíte, že tam je nějaká aktivita a můžete být v klidu, že ten člověk je v pořádku. Když mluvíme o té bezpečnosti, Tesla má další zajímavé zařízení, a to konkrétně senzor, který detekuje kouř, a mají i senzor, který detekuje plyn. Ten kouřový senzor si teďka ukážeme. Tak teď si uděláme takový malý pyromanský test. Mám tady totiž další zařízení od Tesly a je to kouřový senzor. A ten by měl v případě, že zachytí kouř, samozřejmě poslat upozornění do aplikace. Tady jsme si ho přidali. A případně udělat nějaké další aktivity, které si nastavíme. Tak tady vidíte, v aplikaci ho máme nastavený a v aplikaci nám říká, nezaznamenal jsem žádný kouř. Já se teďka pokusím nějaký kouř vytvořit. Dělám to poprvé, tak uvidíme, jestli mi to podaří. A pojďme na to. Tady využiju náš recyklovaný papír z Eriečka, který doufám, že bude dobře hořet. A vyzkoušíme si to. Tak. Máme ten senzor někde poblíž, protože jako nevím, jak moc velký kouř se mi podaří vytvořit. Přece jenom tady z toho drobného ohníčku. Tak. Není to nic moc velkého. Ale zase musíme říct, že Edečko poměrně čmoudí. Tak. A to kouře je poměrně dost. A funguje. Tak, byla to poměrně náročná ukázka. Všechno už mám tady uklizeno. A pojďme si ukázat ještě ten senzor, který vlastně detekuje únik vody. A ten únik vody, to mně přijde jako strašně zajímavá věc, protože spousta z nás má pračky, myčky, nebo prostě máte nějaký přívod vody třeba do vany. Často je to v místech, které nejsou úplně přístupné a na první pohled viditelné. A může se stát, že vám prostě praskne nějaká hadička nebo cokoliv, a je dobré o tom vědět dříve, než v momentě, kdy na vás klepe soused, že mu ze stropu teče voda. Takže tohle mně přijde strašně užitečné a pojďme se podívat, jak to funguje. Pojďme si dát senzor do tady toho bazénku a zkusíme tam vylít nějakou tu vodu. Tak zkusím jenom trošičku. Tak a vidíte, že i velmi malé množství vody stačí k tomu, aby vlastně ten senzor vodu detekoval a aby nám tady poslal to upozornění. Já ten senzor vytáhnu. Zkusím vám ještě ukázat takhle na kameru, kolik té vody stačilo, aby se vlastně ta detekce pustila. Jo, je to opravdu velmi malé množství. Takže díky tomu v případě
jakéhokoliv začátku úniku vody, velmi brzy zjistíte, že je nějaký problém a že je třeba to řešit. Další zařízení, které tu mám, je tenhle ten senzor, který měří teplotu a v podstatě vlhkost vzduchu. A zase zaprvé je fajn, že ty údaje vidíte hned na displeji. Potom samozřejmě se můžete podívat v rámci té aplikace. Můžete se podívat odkudkoliv, kdekoliv, to znamená zase můžete se podívat, jestli já nevím, třeba můžete být v garáži, jo? Jestli tam máte dobrou teplotu, jestli tam není moc velká vlhkost. Pokud je tam velká vlhkost, víte, že musíte dorazit a vyvětrat. Ale co se mi hodně líbí je, že se můžete podívat i na historii. A ta historie tam je v rámci dnů, měsíců a dokonce roku. Já to třeba využívám tak, že v dětském pokoji máme podobný senzor a díky tomu jsem schopný sledovat, jestli třeba tam přes noc, když máme otevřené okno, nebyla moc velká zima a jestli to okno musím jako už třeba v zimě zavřít, anebo je to pořád v pořádku. Co ještě můžu udělat v rámci té automatizace je, že si ten senzor propojím s chytrou zásuvkou, kterou vám za chvilku ukážu. A dokážu si představit, že třeba nastavím automatizaci ve smyslu, pokud je v pokoji více jak 24 stupňů, zapni chytrou zásuvku a v té chytré zásuvce budu mít mobilní klimatizaci. Jo, nebo třeba větrák, to je úplně jedno. A tím chci říct, že vlastně díky tomu, že tady jsou tyhle ty produkty, jako třeba chytrá zásuvka, nebo tady ta chytrá prodlužovačka, která vlastně má několik těch zásuvek a ještě USBčka, tak já jsem schopný udělat vlastně z hloupého zařízení, které už doma mám, třeba jako klimatizace, větrák, lampa, zařízení chytré. A to mně přijde jako velice zajímavé, protože asi málo z nás bude kompletně překupávat celou domácnost a vyhazovat věci, které prostě jako chytré nejsou. Ale můžeme si dokoupit tyhle ty zásuvky a potom skrze ty zásuvky vlastně ty věci na dálku aktivovat a fungovat s nimi. Co bych mohl ukázat? Já jsem vlastně ukazoval, jak funguje to tlačítko a to funguje přesně na tom principu, protože tahle ta žárovka vzadu není chytrá. Tohleto světlo nade mnou není chytré, ale připojil jsem je do té chytré zásuvky, kterou potom můžu aktivovat tím tlačítkem nebo skrze aplikaci, a nebo, pozor, můžu si k tomu napojit i třeba Google Mini nebo třeba Alexu a můžu ty věci ovládat hlasem. Podívejte se na světlo za mnou. A já teďka použiju hlasové ovládání od Google. OK, turn off the sun. Vidíte, žárovka se vypla. OK, Google, turn on the sun. Žárovka se zapla. A takhle si to můžu nastavit, že třeba, a chci si to takhle nastavit, že přijdu tady do studia, všechny ty světla budu mít napojené třeba na ty chytré žárovky, a řeknu, hele, Google, zapni světla ve studiu a on mi pozapíná ty světla a to mi uspoří spoustu času. Můžete si třeba nastavit automatizaci typu, hele, odcházím z bytu, takže vypni všechna světla, nevím, zatáhni elektrické rolety a podobně, jo? Takže potom už se dá toho vymyslet opravdu hodně. Dalším zajímavým produktem je tahle ta siréna. Já vám tu sirénu nebudu ukazovat v akci, protože je skutečně hlučná a myslím, že byste všichni prostě ztratili sluch. Ale funguje to na principu toho, že zase můžete si vytvořit nějakou automatizaci typu zaznamenal jsem pohyb, spust sirénu. Něco se děje, spust sirénu. Je tady dokonce i nějaký takový mechanismus, který tu sirénu spustí v případě, že by se ji snažil někdo odmontovat. Takže kdybyste tu sirénu měli třeba v garáži a měl by to být nějaký alarm, tak i tohle je pořešeno. Nicméně já se úplně nemůžu věnovat každému tomu zařízení dopodrobna, to bychom tady byli hodinu,
ale pokud vás nějaké to zařízení, co jsem zatím ukazoval, zajímá, tak mi napište do komentáře a možná na to zařízení natočíme separátní video. Když si koupíte tyhle ty produkty Tesla, tak to nutně neznamená, že jste vázáni jenom na jednu značku. A já třeba konkrétně doma používám nebo mám chytrou meteostanici a mám ji napojenou na systém Tuya. Tuya je hodně populární platforma, existuje na to spoustu produktů. Díky tomu, že je to všechno standardizované, tak já můžu používat i produkty jiných značek a připojit si je do chytré domácnosti. Například ta žárovka za mnou není primárně Tesla, ale přesto funguje. A pojďme si ukázat, tady mám takový LED proužek. A mám tady pásek. Ten pásek já už jsem si připojil v aplikaci, takže tady někde bude, je to teda TechToy Smart Strip, ale funguje to v rámci té aplikace Tesla. No a já si můžu ten pásek zapnout. Pásek funguje, můžeme ho zapínat, vypínat, můžeme přepínat barvy. Můžeme nastavovat intenzitu světla a tady vám chci ukázat ještě něco dalšího. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Ano, nastavil jsem si automatizaci, která říká, v momentě, kdy rozpojím tenhle ten magnetický zámek, to znamená třeba otevřu se dveře, tak vypni tenhle ten LED pásek. Mohl bych si nastavit i to, že když ho dám zase zpátky, když ty dveře zavřu, tak se ten pásek znova zapne, ale to jsem neudělal. Nicméně, podívejte. Takže vidíte, můžu velice hezky ty jednotlivé zařízení propojit a to dokonce i v případě, že to je třeba jiná značka, což mně přijde opravdu fajn. No a nakonec si pojďme ukázat, jak fungují ty automatizace, respektive jak se to nastavuje. Teďka můžete vidět jednotlivá zařízení, které mám připojené tady do té své chytré domácnosti nebo chytré kanceláře. Můžete vidět, že tam je ten LED pásek, je tam ten alarm na kouř, je tam dveřní senzor, zásuvky a tak dále a tak dále. A teď vlastně tady jsem se přepl do záložky Smart a můžete vidět moje automatizace. Je tady ta automatizace, která říká, že pokud se ten dveřní senzor aktivuje, tak vlastně chci, aby ten pásek se vypnul, co jste viděli, že funguje. A měl jsem tady automatizaci, která říkala, když tenhle ten senzor, ten peer senzor zaznamená pohyb, tak vlastně jakoby přepni chytrou zásuvku Tesla, to znamená buď zapni, anebo ji vypni. A ty automatizace se přidávají skrze to plusko a vidíte, že tady mám možnost nastavit podle změny počasí, podle změny lokace. To znamená, tohle mě taky přijde zajímavé, třeba když dorazím domů, řekněme, že mám na telefonu nějakou geolokaci, může se něco stát, můžu se zapnout světla a naopak, když odejdu z domu, může se třeba, nevím, něco vypnout, zapnout alarm a podobně. Můžu nastavit samozřejmě nějaký časováč, což mě taky přijde fajn. Konkrétně tady jsem si říkal u nás, máme tady panel, kde běží nějaká videa a samozřejmě ten panel by se mohl sám vypínat v době, kdy máme zavřeno a kdy tady nikdo není. No a máme tady device status, což používám nejčastěji. Vyberu si zařízení, třeba ten motion sensor a nastavím si, že třeba chci, aby to udělalo něco v momentě, kdy zachytí pohyb. A tady si nastavím, že chci, aby třeba abych spustil nějaké zařízení, poslal notifikaci, takže třeba dám spustit zařízení a mohl bych právě nastavit, že třeba se mi má zapnout nějaká zásuvka a nebo spustit ten LED proužek. Takže tady to je, dá se tam nastavit spoustu věcí. Samozřejmě je třeba říct, že
pokud byste chtěli vytvářet nějaké jako obrovské automatizace komplikované, tak na to možná existují trochu sofistikovanější systémy, jo? Že můžete si rozjet vlastní smart home na svém serveru nebo počítači a tam se dá nastavit opravdu všechno. Ale už potřebujete mít nějaký třeba dedikovaný počítač, něco instalovat, něco nastavovat. Tohle to je prostě naprosto jednoduché. Stáhnete si aplikaci, rozchodíte ten hub, jak jste viděli, velmi jednoduše k němu připojíte ty zařízení a všechno funguje, všechno můžete ovládat. Je to prostě krása. Takže to bylo za mě dneska všechno, díky za pozornost a já se stylově odhlásím pomocí chytrého tlačítka Tesla Smart. Tlačítko? Pojďme si to možná ukázat. Já tady mám další chytré tlačítko, které je ještě v krabičce. Ano, a krabička je prázdná. A to se taky někdy stane.